Čau, tady Tarik, Michal a Standa. Čau. A vítáme vás u pátého dílu tady z naší Survival série. Je to ta naše klasická série, první. A co dnešní díl budeme dělat, tak chceš to říct? To řekněte, nechám to na tobě. OK, takže já jsem tady dneska malinko hrál za kamerou. A dneska bychom si teda chtěli postavit takovej, no dá by se říct sklep, lomeno sklad, kde budeme mít uložený naše druhy, bude tam i ten enchant. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pátek, 3. srpna, teďka je čtvrt na čtyři odpoledne, tak stopky běží, venku je šílený vedro, mám tady 35 za oknem. Jsem tak říkal, že má nějak podobně, co? Tak jo, a jak vidíte, tady už vidíte přede mnou první změnu, dostavil jsem barák, vypadá to takhle. A takhle vypadá vevnitř, tady jsem si poznačil už dírou, kde potom bude schodiště dolů do toho sklepa. Takže takhle to tady vypadá, že jsem to tady určitě nějak vybavíme. No, potom další změna, co jsem udělal je, že jsem, jak bych to řekl, no, udělal jsem cestu přes Nether do pouště, protože jsem potřeboval sklo, takže tam máme teďka Nether cestu do pouště, ale nic tam zatím není, to je akorát prostě jeden blok široký z takového červeného šutru a tam je, asi se vyspíme, ne? A tam jsou prostě trošky, aby bylo vidět, kudy ma to vede. No, potom, když jsem tam zalezl do té pouště, si můžeme klidně ukázat na minimapě, tak jsem našel, tam něco našel a já jenom musím najít tu poušť, kde je, tady. Jo, tady vidíte, že je ten portál a tady jsem něco našel, nevím, jak to tam je vidět, ale tady je pouštní chrám, kousek od toho portálu, tak jsem ho samozřejmě už vybral a byly tam dva emeraldy a 13 zlata. A to jsem samozřejmě vzal, že to se hodí. Takže už máme 7 emeraldů. Pěkné. Super. Tak jo, no a pak jsem tam ještě přepaloval železo, co z toho, takže máme takovýhle zásoby železa, jeho celkem dost. Tak hele, pustíme se do toho. Tak jo, tak asi můžeme, takže to je to všechno, co jsem udělal za kamerou a no, tady takhle je to teda předkopaný a tak to až tak zkusíš nějak začít pomaličku kopat, jak tady ten sklep bude. No, to bude problém, protože tady je to rozkopané jako náhodně všechno. Tak rozhodně tady tu hlínu zničíme, že? Aby to bylo trochu No, větší. já jich to možná potom ještě proklopu trošku do hloubky, jakoby, co ty na to. To není špatný nápad, no. Tady ten Aby to nepřijde bylo. docela mělký, přece ho sklepy bývají docela Jasně, no. hluboký. Přemýšlím, jak se akorát docela dostat, ještě musím sklepnout tenhle ten blok. A já jdu tady však nějak udělat nějaký schodiště, jo, takže tam dole sklepneš? Chceš krumpáč nebo máš? Mám všechno. Ještě, že tady teďka trošku skopneme naši krásnou podlahu, kterou jsme udělali v minulém díle. Co tam mrzí? Chudá podlaha. No, jsem zlej. Přesně, sice na sebe. Tak jo. Myslím, že tady to Super, bude prase. stačit, nebo prase? No, tady je prase. A jo? Asi jsme to nějak zavřeli. To ani nevím. Nevadí, máme už mazlíčka domácího. A však on však uteče, když bude chtít. Počkej, že jak to uděláme? Tady je takhle stěna. Asi jich nějak respektovat tady tu stěnu, ne? Potom. Tady tu, co tady je. Takže já už bych nekopal, spíš bych kopal teďka tamhle, jako by tady to zkusil skopnout. Tady ten velký. S tím můžu poprosit, že tady bych teďka začaly ty schody, takže já už musím skopnout asi tohleto. Tak jo, a jdu nahoru, dělat nějaký schody. Ať můžeme chodit normálně. Jaký budeš chtít schody? Tady už jsou barevny, jo, vlastně jsou ty vole. Hej, a jak to bude s tou 1.13 ještě? Server na 1.13, bude až bude na 1.13, opty fajn. Jo, okej. Jo, vidíte, ještě jednu věc, co jsem chtěl udělat. Vzal jsem si jednu knížku. Teďka hledám lapis, že bychom udělali další enchant. Mám 30. level, jak jsem byl v tom Netheru, tak tam bylo docela dost kvarce. Tak hledám lapis, máme nějaký lapis? Máme, máme.
Ale jsme měli lapis, ne? Tam je hodně lapis. A kde je? Jo, tady už ho vidím. Takže se vezmu tři lapisy a jdu ještě udělat ten čant. Tak jo. Takže, nebo ještě na to najíždět, tak si typní, co by tam mohlo padnout. Dám tady nejvyšší. Kámo, I'm breaking trojka. Efficiency to 4. Mm-hmm. Takže počkej, že když to teďka spojím, tak bychom měli mít teoreticky, kde je ten krumpáč. Na tady, něm efficiency 5. Kaš, počkej, my máme kavalinu, nemáme ještě, tak nic. Máme, no, tak nejvíc to. Tak nic. Tak zatím to nechám. A když to nespojíme, tak budeme mít další efficiency 4 enchant. A já jsem chtěl udělat ty schody, viď? A měli jsme je udělat. A z čeho tam ještě ty schody? Jaký? Hele, je mi to jedno. Tak třeba cobblestone víš, to je vstup do sklepa. No, ale to není špatně. Tak já udělám cobblestone, moc jich potřeba nebude. A využijeme tady náš primár receptář nápadu. Kolik uděláme? 24, 32 schodů? Bez stačit, hele. Jo, to jo, on to tak hluboký není. Já nevím, jestli to prokopneme ještě do hloubky, asi jich to možná no, neprokopne. No, ještě jasně. O dva, tři bloky možná. Tak jo, takže počkat. Aha, tak to jsem ty schody dal hodně šikovně. Já nemám bloky, nemáš prostě nějaký bloky pomocný? Začít třeba nějaká hlína nebo tak. Díky. Když ještě budeš potřebovat nějaký, jak mi řekni. To třeba mě dělat ze všechnou tou hlínou. Tak, bude se hodit. Tak jo, tak už máme normální přístup nahoru. Super, jsme lidi. Konečně. Tak já už tak kopat pomalečku dolů. Mhm. Tady to ještě skopnu, tady ten rov. Co tady je? Šutry mě žádný nezůstaly, škoda. To je jedno. Ještě možná si skopneme tady ten strop, ne? Mhm. Počkat, tady to bych to vždycky potom obložil těma slebama, máte to stejný. Panem, vešli mi strop takovouhle šachovnici nebo? Už tady to je docela takový. No ale já nevím jako no, takový. To vždycky by to nemuselo vypadat špatně, tady by se ještě tak doobložili tady ty šutry, co tady ať nejsou vidět. Tady to je stejný. Ale to asi nechal, co myslíš? No jo, protože máme i ještě ty šachovnice hodně, že jo, těch slep. No. Tak využít to, no. To není špatné, já padnu. Já budu kopat ten strop. Jo, tak já ti tak jdu pomoct. Takže... to rychlosti prokopneme. Takže vaše oblíbené kopání do hlíny, kterou jste dlouho neviděli. A uvidíme, jak to bude vypadat. Co jenom teoreticky, když se to tak vezme, tak to muselo být špatný, ne? Takhle to mi podpadá přímo. No a co prázdniny užíváš? No jo, ještě tak pohoda. Takhle děláš. Různě ještě tak spíš jako volno. Hraju. A co třeba? Hele, tak tady, že jo, teď Minecraft, CSko, sporty, to ne, hele, to je. Chodím plavat, no, ještě. Aha. To je jako, jestli jediný, co bych dělal za sport. Jo. A ještě jít za na kola, no. To máš to okon dozor. No, ani no. Tak jo, takže takhle, nebo ještě dozadu to protáhneme. No, záleží jak to chceš velký, že jo? Ale tak, aby se sem prostě vešel sklad. Po případě ten enchant, nebo to můžeme udělat klidně dvoupatrový, to je jednou už potom. To je 65, můžeme kopat hodně hluboko. Tak já nevím, jak. Tak si řekni, je to jedno. Zase, aby to nějak bylo, víš co, my jsme tady to museli, že jo, tady
Tak končilo, ne? No. Nebo ta jedna stěna. A zase až kam by končila, že? Jo. Ježiš, to už je ta hudba. Hej, to já štěstí mám vyplout. Aby třeba končit, začal by sem, ne? Nebo? Jo. Začal by zase. Takže ještě tady to skopneme. Je to zadňám hlídnou teda zatím. Je. Díra. Ha. Tak počkat, tak jak to je s tím? Jo, počkej. Já se tady odkopnu, já se úplně, kde to vůbec je ta díra. No, je no. Já se vůbec mrknu, kde to je, třeba to bude nějak normálně zadělat, kde je ta díra. A, tady je. Ale to bude normálně zadělat, počkej, tak. Nebo ne, víš co, necháme to takhle. Mhm. Nebude to vám překážet nějak? Ne, já vůbec, to je jak zádu, že jo. Jo, tak. No vlastně tam tady teoreticky stejně bude, obok to ještě zmenšený, protože tady bude design. Takže tady to je osvícený, není. Horče ještě a tady to asi můžu zadělat. Aha. Mhm. Mhm. Co pak? Máme trošku jako osvětlení, no. Mhm. Bude problém trošku tady to. No. Počkej, tady jsou dveře. Tady na těch dvou blocích. Takže... Sakra. No, to bychom tak museli zvýšit o jedno. Nebo, počkej, jak to tady je. A nebo ten sklad udělat jenom takhle, jak je ta šachovnice. Tak já to se prostě už vykašlat. No asi jo, no, protože tam už se to celý propadá. Takže bych prostě udělal... Tady jenom k tomu koblu. Tady ještě ten kobl bych nechal, takže bych to udělal takhle. Tady no. Tady dáme torče, ať se tady ještě tak nic nespawnuje, až budeme hrát na obtížnost. No, takhle. No. Lampo, pak to můžeme dělat další prase, patr třeba. Běž pryč, prase. Nebo tě tady zazdím. OK, tak prase asi chce být zazděný, tak ho tady necháme. Kdo má ve sklepě prase? Přesně. Tak a tady takhle nějak? No tady to bude končit, jo. Takhle. No, vidíš. No, ale tam jako... už to je jenom pár, tam už to jsou tři bloky, to už bych nechal. No. Dobrý, takhle. A... Tady to se ještě tak dobroží. Uděláme další patro, no. Tak uvidíme, kolik se potom toho vejde sem, když tak se můžou patra přidělat vždycky. Takhle a teďka to ještě tak ještě asi dolů, ne? Půjdeme. Podlahu. No tak o dva nebo o jeden blok. Ale... Mám ještě 24 schodů, takže klidně můžeme jít ještě o 8. Tak můžeme dělat asi jenom, hele, asi jenom oblok, že jo, nebo o dva. Nebo asi možná spíš o ty dva. Mhm, okej. Ať můžeme ještě tak ty druhy stakovat na sebe. Co mám kopat dlouho? No. Vystačí ti ještě krumpáč? Jo, mám novej teď. Okay. Jsem je rozbil tamten. S tím diamantem by to bylo rychle, tyhle. Tak můžeme to vždycky projít, můžu pro něj skočit. Mám já pro něj jdu. Mám pro něj zajít? Já pro něj jdu, já tě dám. No ne, noc. A, to nám nevadí. Jo, a rušel mě lopata. Chceš jít lopatu? Jo, si nejíš, tak prostě tě vezmeš. Já. Zatím však budu kopat šutry. A u nás je bouřka zase. Jako venku nebo Minecraft? Venku, u nás v realitě. Jo. Jo, jsem náš tady takový dusno hnusný. A on je to dobře, no. No. A, díky. Ty by ty věci zmizely, ty vole. Tak. Tak byla, že není zase takový, že bychom ho oni... No naště to víš co, já mám to. No jasně no, ale... Já jsem takový... Kdyby tam tam byl Fortune, tak neřekl, nebo si obtač. Ale Efficiency 4 v podstatě už mi knížku máme, že by stačilo akorát někdo najít 3D a... Ale jako naštěvalo by to. Co taky můžeme udělat výpravu na diamanty? Můžeme klidně příštím dělat postavit nějaký branch mine a jít se podívat do podzemí. A nevíme, co tady je? Podzemí no, pod náma. To je pravda, no.
Použiju svoji novou lopatu. Vyskopu tady tu hlínu. Ještě někde tady myslím byla hlína. To tady. Takhle ještě tady ten blok, dobře. Tak já už tak pojedu o ten, o to jedno níž, jo? Jo. O, iron je tady. Co? Iron, uhlí, proč ne? Tak to vezmeš? Uh-huh. Hodí se to, hodí se to. No, to se tak potom ještě odkopne ta jedna stěna tady. Ale jsme se mohli dát design. Uh-huh. Máš už nějaký nápad, jak by to tady mohlo vypadat? Jako, zatím jako aby to jak bylo jsou šachovnici, jo, aby to nadělo. A jo, takže zase nějaký dřevo sem dát? Ideálně asi jo, hele. Máš nějaký nápad, jaký dřevo? Jako jakou barvu? No, to nevím, hele, ještě. Tak co se dá třeba tmavý dřevo, to jsme ještě nevyužili. Máme tmavý? Máme Mega Taigo, takže nebude problém tam dělat další mm-hmm. cestu a natěžit. Mohli bychom jako zkusit to zkombinovat, no. Proto vypadá hezky. Já mám právě zkušenosti z toho svého světa, že to dřevostní Mega Taigo a tady to břízový, mm-hmm. to vypadá hodně dobře. Ta kombinace. No takhle můžeme to vyzkoušet, no, jsem problém. Tak já už mám to skopí o dva bloky, já jsem to dělám schody. A stě, jo, ještě ten strop uděláme. Jo. To je ten, ten komplik, a proto skočím. Je, dobře. Ne, hned. Jo, to a... je jeden řádek. Tamhle na druhé straně to vypadá jak, jo, dobré. Ale víš co, možná těch slibů víc. Doplníme, aby to tak nelevitovalo nad tou hlínou. Jo. Čakujeme prostě ti těch slibů víc, třeba tady od každého 2-3 staky. Jo, ukážu, jenko je noc. Vyspíme se? Můžem. Tak já už ležím. Jo. Aha. Co to? Nějaký rychlý, ne? Co? Co bylo rychlý? Já jsem se ani nelehl pomalu do ty postele, už byl den. A co máš rychlý usínat, no? Tak jo. Tak jestli chceš, tak já to ještě tak dodělám, tak. Tak chci, tak já ti dám takového. A z druhé strany něco je? Co? Ty můžeš z druhé strany, že jo? Jasně, no. A teď tak to já udělám na to hlíno, ať to tady tak nelevituje. A ty si užíváš prázdniny, já? Ale já prázdniny nemám už, takže... takže pracovně. No. Dnesky teďka, jak je takový to pěkný vedro, tak... Hezky chodit po horách, po výsypkách. Aha, to máš dobrý. Jo, tak jako ono být na tom sluníčku, nebo blíží. Je prostě nějaký tmavý. Co? Kvůli osvětlení, jo, to je kvůli osvětlení. A co tak potom torče dám? Nebo jestli máš, tak. No, já tam mám tady ty stěny, protože to pak vypadá blbě. Aspoň výhoda, že tam takhle došáhnu, že musím stavit nějaký sloupy. To by bylo zbytečné zdržování. No a... To vykombinujeme teda s tím tmavým. Toho? To by jenom podlaha, nebo chceš i stěny s tím? To tmavý bych možná spíš dal na stěny a podlahu... Podlahu, teďka všem bych šel ještě tak podlahu. Ale co dát podlahu? Cobblestone, když to je sklad. Jako můžem, no. Tak jo, tak.
Chceš tak zajít pro to tmavý dřevo, nebo tam mám zajít já, pro té megatajgy? Ale tak asi proto zajděte, já dám zatím tu podlahu. Dobře, tak jo, chceš ten diamantový krumpáč? A tu naši krajc? No, můžeš, no. Co, okay. Tak já do té megatajgy. Takže jdi malinko portování. Jsem nějak tamhle jedna, ale tam Hacker. chodit nechci, tady ta je větší. To jdem tam. Hackuješ. A jsme tu. Říkám hacker, tyjo. To víš. Přece nebudu chodit 3000 bloků daleko. To je hned za rohem 3000 bloků, tyjo. Já jsem možná půjdu od zhora, že můžeme. Takže se tady postavit nějaký sloup. Použijeme třeba to hlínu. Náš oblíbený materiál. Hlína je úžasná, tyjo. Jo, kvůli pěkný designový prvek. Který jiný hře si z ní můžeš postavit barák, jo? Přesně. A nese se zpět na hlavu. Ne, asi, jo. Tohle je realistická hra oproti jiným. Jo, no. Tak jo, teď už těžím, skácím takový dva velký stromy a to je něho stačit. Co mi z každého je skoro tak. A jak uděláme ty stěny? Uděláme to celý z toho tmavého nebo se To jak? asi jo, hele. Dobře. Myslím, že to bude vypadat dobře, hele. Jo? Proč nejsem jistý, ale jo, kopostou jsme ho si teďka nakopali, takže ten bude. Co ti ho dal? Mě. Máš ho dost, nebo? Mám, tak já jsem ještě tady skopl tady tu jednu, že jo, to. Jasně, no, takže. To ti možná mohl dát ten svůj, ale to už je jedno. Ne, ale potřeba měl ještě u sebe. 300 taky. Jo, tak to by ti mělo být na tu podlahu, to zase tak Jo, to je v velký není. pohodě, hele. A když tak časem se, když nám dojde místo, tak časem udělá druhý patro. Říkám, jsme tam docela vysoko, takže můžeme kopat, jak chceme. Ale to dobrý. Koukal jsem, že časem budeme mít víc materiálu. V těch horách, co máme u baráku. Takový pěkný místečko, kousek odtamtud. Je tam výhled na vesnici. A já bych tam později udělal přehradu. Co ty na to? Ale klidně no, tak až bude ten materiál na to, proč Jasně, ne? no, tak říkám, že to udělám dneska. Ale časem třeba někdy. Jasně no. Tam takový pěkný místečko, klidně ti ho potom můžu kokem se dílu ukázat. Skopneme ještě tady ten. Ale jo. Co sem se uděláme zase cestu přes Nether do té megatégy, ať takhle musí portovat furt. Cekrka by mě měla vyjít a budu mít nějaký přes dva staky toho dřeva, takže surovýho. Což by mělo vystačit. Tak si to až tak prostě potom ještě skopneš ty stěny o ten jeden blok. Jo. Tak to tam můžeme nastrkat. Dávám podlahu teď, to už bude za chvíli. OK. To já jsem zvědavý, jak to bude vypadat, až to budeme mít hotový. Určitě perfektně, protože to děláme dva, my dva. A krásně to stíhne, ale natočíme teprve 25 minut. 24. Je to krásně, stihneme. To je super. Tak To jo, aha, takže. tady to zlíní všechno. Takže mám 2,5 staku těch surových dřev. Super. Vezmu tady tak ještě nějaký saplingy. Co tady jsou? A když tak jdu zpátky, jo? Takže, Vezmi waypoint. si lopatu a můžeš tady. A jak jsem tu? Vajíbá špatně taková stůlná podlaha. Tak to ještě skopím tady ty šutry, co tady jsou. Krásně ta podlaha nahoře na ty schody, to se mi líbí.
tady je díra, tak to nic. A to stejně, co zaděláme. Až bude dřevo, takže... Vystačí ti ještě lopata? Jo, měla by. Já mám ještě tak plno, že si ještě tak můžeš potom říct, že by ti prasklo. A to uhlí si vezmu, to se hodí. Teďka jsme docela dost přepávali, pálili jsme skoro tak uhlí teďka. To jsem pálil to železo, takže uhlí se hodí. Počkat, teď už kopat nemusím. A to naopak zadělám. Já nevím, proč jsem dal lopatu. Díky. Jo. Ten, čekaj, ten mi stačil, bylo to těsný. To prase je tady furt nenapadnou, byliš po těch schodech nahoru. Mému barátku. No, ale je to. Tak jo, takže já tiž tak dál to dřevo, čas. Můžeš, no. Takhle, dal jsem ti půlku. Jo, díky. Všechno? A já jdu třeba tady takhle od toho. Tady to tady uděláme celý, jo? No. Vypadá to hezky, to dřevo. Jo? Jsem rád, že se ti líbí. To už jsem si říkal, co tam vejde za díru a ono to je okno. To skoro není skoro vůbec vidět. Co krumpáč nezničil za moc? No ne. Ještě je přes půlku. Tak to je dobře. Jo, tam je ještě jeden bok. Já už ti až nějakou tu lopatu, já tady musím něco skopnout. Je něco. Jo. Díky. No to se pak ještě tak nahoře nějak upraví. Tak máš tak ještě prosím tě, ne nic dobrý, já ty sobě mám. Tady je jedna stěna. Když by ti došlo dřevo, tak řekni. Ne, ne, v pohodě mám. Jo? Čekaj nahoru. Zkusíš tam ještě prostě nějak zadělat tu díru, co se tam udělá? No. Právě tam jdu, jo. Jasně. Á, no to bude problém. Proč? Jako to musím dělat, jako rád bych udělal z hlíny. No, jestli se budeš podívat, tak... Jasně. Sakra. Tak. No co budu muset nějak vyřešit, zatím to ještě tak nech. Takže jsem na to, když tak kdyby jste lidi věděli, jak to vyřešit, aniž byste musel barák posilovat o blok, vejš. To nějak jeblo. Tak dejte kámo. Vědět. No, ale mohli bychom okolo celého baráku třeba dát kamenný sloby nebo něco jako výhnut. Jasně, no nic špatně. Ale je to nebyla špatně tohleto. Chtěl tam moucha, tyjo. Jaká zase moucha? Tady měl takhle moucha. Se nemůžu si na hru, to je dobrá výmluva.
No, že... Nebudem se vyspat? Hezka, já vám tady ještě tak dodělám tohleto. Ale to jezdí špatně s těma slevama, to můžeme klidně udělat. Kolbo s tom ještě nějaký máme určitě. Hele. Aha, mi, jo, mi tam nejde. Jasný. Počkej, zkus to napřed dveře. Nejde. Sakra. To je A takhle tam takhle. neprojdeme, to je na prd. Tak nic. Jak když tak Fuh. jinak to bude muset. Nevím, jak to vyřešit tohleto. To na prd, no. Tak si budeš tak vyspat zatím. To už bychom museli dát tady to celé okolo baráku z toho dřeva, no nevím. Uvidíme. Časem snad na něco přijdeme, nebo... Ne. Ne, torče, doháje. Dobrý. Tak, co teď teda? Ty bys mi tam mohli Teďka udělat jsem... čestě a tak, ne? Jasně jo, já už tak přesunu ten čan, tak jestli už tak uděláš česty. No, jo. A teď použijeme i tu kůži na ty rámečky takový. Jo? Myslíš, ne? Jestli máme nějakou tu kůži, tak klidně můžeme. Zabíjeli krávy jako 106, všechny zvířata. To je fakt. Kolik vlastně ty kůže máme, ani nevím. 13 jenom. Já je. Nevadí. Krávy se dají vždycky najít. Vlastně jo, to je určitě někdo budou. Tak, takže kam pak dáme enchant? Enchant bych Tam. dal někam do rohu třeba. Takhle, takže by takhle byly knihovny, by mohlo jít. Akorát, že potřebuju dřevo na ty knihovny. A dřevo mám dobrý. Ještě však prosím tě ani nič kraftila, já jdu udělat knihovny. Pro lidi využijeme náš receptář. Když si tu knihovnu najdu. A tady je. A knihoven, nice, máme. Bookshelf. Jaká to hlavně nepokazit. Takže, to určitě půjde pryč. Kolik to dává teďka levu? 18, jo? Co jsme to udělali ještě takhle? Teďka to bude dávat level 28, když ten pás máme ještě tuhle. Tak to dává 30, ale já jdu ještě udělat jednu knihovnu, ať to je designově pěkný. Teďka to je nesymetrický, a to já nechci. Takže... A, už se dopeklo. Knihovnu, máme někde knížky, jo, tady. Dostat 3. Zebe enchant, takže... Šup, má knihovnu. Co jsi říkal s enchantem? Hele, chci jakoby takhle to dělat, nebo jak to chceš dělat? Jsi takhle po dvou, no. Po dvou, jo? Takže tady takhle budou další. No, takhle. A takhle, tady jo, já podvou. Tím, velký item frame s tím, co tam je. Nebo Na to, takhle? takhle. Dobře, ale do těch item frameů budeme potřeba kurevsky hodně. Nechceš to spíš dělat na to, že by ty dvě truhly vždycky byly pro jedno? No, to... Ah, promiň, si tě jde sebral. No, jako jak ty musíš takhle... Takhle okay. To. Jo? Ty prostě takhle k tomu přijdeš a řekneš si, a tady jsou třeba... Jasně, ne, no. Třeba... Šutry. Vedle bude třeba hlína. Jo, tak ještě mi zbyly, no. Tak ono tady to nebude všechno.
Jestli tady na to bylo, tak tady bylo 4 hlína, tady bylo třeba dřevo. Asi no. A ty drahé věci ty potom třeba budou tady takhle k enchantu. Protože jsem říkal, že třeba uděláme dvě patra. Prostě ten zdá, on to ten prostor zabere. Tak. No hlína, kombel to zabírá neskutečně místo. Právě. Ale to jsem to chtěl takhle do podzemí, aby to nebylo někde venku. Takže co jsem to chtěl? Já jsem něco chtěl. Ale už nevím co. Jo, kolik máš ještě tady, tak těch item frameů? 4. Tak já se úplně po nějakých krávách, jo. Snažíš tak potom na počátku, kolik jich ještě budeš potřebovat, jo. Ale nevím, jak se vlastně item frame dělá, jak se to dělá? Dáš do prostředka kravčáku a okolo dáš sticky. Jo, takže vlastně kůži na jeden item frame potřebuješ akorát jednu. Dobře, že však tam potom zkus prostě na počítá, kolik těch kůží bude potřeba. Já ti budu pohledat nějaký krávy. Tak, tady je moře. A jsou aspoň ovce. Aspoň pět ještě na tu jednu stranu. A jo, a celkově? Ještě. Tak celkově to bude problém, protože tady je ten enchant, že jo, tak tomu to dávat nebudem. Nějak. A právě proto by pak bylo dobrý to druhý patro ještě, kdyby třeba byly jakoby ty dražší věci jenom. Dobře, tak já to může třeba udělat. Že tady by byl jenom takový ten trash, jako kobla a takový věci. Tak jo, takže krát, že já se musím někam podívat, protože nemůžu najít krávy, takže já musím dát nějaký plání na přepasem. Vlastně tady někdo píše, zase někdo otravuje, mě to tady píská. Sakra. To znám. Nebudu teďka odpovídat, točím. Čas. Ale u toho koblu nahoře by byl normální bloky a dole by byly třeba sleby a takový. Tak jo. Tady to asi říkal ještě nějakých pět kůží, že bude potřeba. Aspoň no, na tu jednu stranu. Uda, když najdu vůbec nějaký, ty jo. Tady jí tam po světě a tady prostě nic není, ty jo, my jsme tam všechny krávy už zabili. Ty, jo. Prostě žádný nejsou. Super. Jsem už asi na druhých planinách a prostě já nic nemůžu najít. Nejsou u nás nějak, nekoukal? No, za to už procházel. Zkusíme další. Říkej, že tady nikdo nejsou krávy. Dobrý zabít všechny krávy. A oni určitě někde budou, ale musíme jenom najít. Říkej, tady je něco černýho. Ne, to je ovce. No hej, jaká je šance, že se spawnu černá ovce? No? Prostě já zrovna na ní narazím. Super. Já jdu na dřevo nějaký ještě. Jo? A jaký dřevo bude potřeba? No, na čeho u mě je kráva. U mě jsou krávy. Jo. Jo. Tak když tak zabiješ a utáš tak dobře. Jo. Končí hledání kráv. Já vezmu nějaký ty česty na to. No, česty. Dřevo na česty. Ok, tak spíš. Ale já mám ještě tak ještě stack a půl toho tmavýho, takže... No to je jedno, já vím, víš co tady. Ok, a kde jsi tam vlastně? Tady, to je před barákem. Skoro jsem v takovém tom lesu. Se. Dobře, koukám do lesa a nevidím tě. Přišel kam od baráku, jakoby dopředu nebo doleva? Tady jsem, já tě vidím. A jo, já už tebe taky. Tak teda ještě tak nemáš ty krávy, já ještě tak zabiju. Tady byly no, tady další přede mnou. Jo, a jo. Pojď sem. Tam byl jsem tři, já mám jenom dvě kůže. No mě jaký ne. Co to je tě? Jenom jedna. Tady jsou zase ovce, ne? Ovce nepotřebuji, ovce mě jsou na dvě věci. Potřebuju. Krávy, kde jsou nějaké krávy? Tady je strašně málo, tyjo.
Já Co nevím. jsme spíš mohli rozmnožovat, tyjo. A nevím, že. Koho by to napadlo? Tak to je jedno, že oni se časem nikdy najdou. Já mám za to, že je nějaká šance, že se můžou spawnout nový, takže. U mě je třeba jedna. Tady Jo, přede tak a mnou. potom bude jedna, odkrytíš si potom další a máš dvě a už můžeš množit. Ne, běhám tady po lese a tady zase nic není, tady jsou všude akorát ovce. Máme takový ovcosvět, mně přijde. Už se do těch kopců, tam čas bývají taky zvířata. Budem bačovat. No. Kopce už máme. Zvířata tu nejsou. Zase ovce. Ovce a prasata, tyjo. Jako, že aspoň, že už z těch ovcí dělají to, že z nich padá jídlo, že už jsou aspoň k No, ničemu. jasně, no. Když to bylo, že prostě zabil na začátku tři ovce a pak už jdou k ničemu. Pokud se tam nestavil třeba z vlny. No, teď to jsou užiteční. Konečně. What the fuck? Po nějakých Aha. 6 letech to těm vývojářům došlo, že i jehněčí je jídlo. No, to je muslimové nějaký, ne, ty. Nevím, jestli ty můžou ovce. Počkej, oni nemůžou jedno maso, já nevím, jaký to. Nemůžou prasata. To si Jo, myslím, prasata, jestli prasata. i ovce. Já nevím, hala, a ne, asi jenom vepřový nemůžou. Asi. Já nevím. A nevím, jsou celý takový divný. Je, nemůžeš jíst maso, protože ti to nějaký pedofil zakáže. Jako co to potom vypovídá Jasně. o tom náboženství? Je to zajímavý náboženství, no. Takový výbušný. Ach jo. Co, ale je opravdu? A jo. Tak jsou i normální muslimové. Jo, to ano. On těch není tolik, no. A ne každý muslim je terorista, ale je pravda, No. že každý terorista byl muslim. A mám si krávy. Co, to je pravda? Jo. Mám tři krávy. Dropa mě je zatím jedno maso, ještě zbývají dvě, ale tady další. What the Zase fuck? maso. Kurňa, maso mám, já chci kůži. A, kůže, mám kůži. Mám jednu kůži. Přeju. Přeju ti to. Poslední kráva. Zrpa zase maso. This is lay na ty krávy. Mají dávat kůži, proč tady někoho chce, že ho ostříhám? A oni je Ale nedávají, dáme to je další. divný. Dáme jsou další. Dávají strašně málo tu kůži. Právě. A tam se fotnu, protože to je kurecky přes příkop. Ty si jak to říkám, ty. Umři. Maso. Po 12 Akorát, masa. nevím, jak rozdělíme ten ty věci z nedru, že? To bychom mohli dát jako k sobě. Ty věci z nedru. Tak můžeme dát stranu třeba takový ty červený bloky, glowstony. Ne, nebo to chceš dát všechno k sobě? Nech to uspořádat, ale dá to k sobě, protože toho není tolik, víš co. No, to časem bude hodně. No, jestli budeme dělat nějaké ty cesty přes hned, tak tam se docela často kope. Tak je pravda, no. Takže minimálně aspoň třeba ty červený bych dal stranou. Jasně, no, tak ty červený, jo, protože těch bude hodně, ale víš co, třeba ten glowstone a takový ty, no. Jasně, no. Kam já jsem musel jít? Skoro 1000 bloků, abych našel krávy. A jak se dlouho nahrává? No, za chvilku bude konec, zase. Mám 10 kůží a půl staku masa. Bude to stačit? Jo. Tak já jdu k tobě. Porovnalo. Já jsem tu. Chceš ty kůže nebo?
Můžeš. Tak přítej. Jdu pít maso. Super, díky. Takže už, už tam něco máš. Tak já přidám to svoje. A jdu se mnou, jak to zatím vypadá s naším skladištěm. Káš? Že tam budu muset jako nějak dát a třeba štěrku mám málo písku a tady toho. Jasně, ale já jsem tam třeba ten svůj šutry, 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 šutry. A já jsem dělal asi 300 šutrů, ty jo. Lína. Ale dám tam třeba iron, protože tam nějakým posledním zatím to je toho neskutečně hodně. Prostě no. Ale tak já ještě tak vedle toho nedrovskýho dáme taky nether a pak od čestky dál dáme dřevo, jo? No. A tam asi budeme dávat všechno dřevo dohromady, ne? Ale asi jo, no. A dále ještě tak za sebou ty výrobky, takže to znamená sobě, jo? Mhm. Ale nevím, kam dáme takovýhle ty nový bloky? Třeba tohle. Nebo tohle. To dáme kam? To bychom, to můžeme dát k sobě, tady ty dva. Dobře, ale kam? No ale to můžeme dát, já nevím, třeba hned tady vedle? Tak tady to však necháme ten nether u sebe, ne? Nebo? No, ne, jo, no, nebo tady ne, to víš prostě. To, tak tam nech. Já otoč se ty potvoro. Takhle, jak se s tím otáčí, jo, takhle. No a vlastně třeba nahoru můžeme dát tu žulu. Nebo naopak, dolů dáme tu žulu, to je takový to hnědý. Myslíš tohle? Jo. To, co je dole. Tak to dáme dolů a tam to šedý dáme nahoru, že jo? Třeba. Dobře, tak jo, tak už je to nahoře. A tady už to ještě tak udělám, že tady nahoře budou ty červený. Aha. A dole bude zbytek. Aha. Zatím jo, víš co, to se udělá postupem času. U toho ironu tam můžeme pak dávat ty, nevím, třeba co jsem měl to měnit pro ty koně a z ironu a to. Jasně, a budeme dávat všechno ironový, máme tisíce brnění. A já se chci podívat, je tady někde dýně? Máme tady dýně. Máme? Máme, máme. Tak já si ještě tak jednu půjčím. Bohu, co z toho budeš dělat, ty jo. Uvidíš. Uživej si, že dýně ještě vypadají takhle s tím ksichtíkem. To se mi na 13 změní. Já vím, já jsem koukal na to 1.13. A? Nevím, no jako... Mně se zdá, že oni už to dělají spíš modovaný. Víš co? Už tam jsou věci, které si tři třeba měly v modech. A jo. Třeba ty ryby. Třeba ty ryby, no. To je jako těch ryb je tam ty vole teď, jo. Nějak hodně jsem koukal. Jsem nějak nepobíral, popravdě. Tak jo. Mám tady však pro tebe další umístění do česty, jo? Jako nevím, jestli je to dobře nebo špatně, no. Tady budou už tak přírodní věci, jo? Tady to znamená kytky, sapringy. Jsi pro? Jo. Semínka taky, že? A takový. Jo. Jich máme hodně. A tady je to železo a pro uhlí bych dal speciální truhu, ne? To bude hodně. Jo, uhlí, jo, rozhodně. Já vezmu to uhlí všechno. Já už jsem tam ještě tak na přípravě, jo? Ale já to možná posunu. Uhlí bude ještě tak před železem, jo? Máš trochu ještě? Už nemám, hele. No tak já tady vezmu dřevo a dokraftím. Jo, můžeš, no. A máme nahráno 49 minut, že bych to asi za chvilku končil. Jo. Už tak ještě dokraftím ty truhly a... Končíme to, ne? Jo. Kde pak jsou druhy? 50 minut, jo. No, skoro. O, to bude mít ještě. Teďka něco přidáme, než najdu druhu, tak to chvilku zabere. Nahoru dám saplingy a dolů dám ty semínka. Mám tři truhly. Super. Takže uděláme jednu dvojčestu velkou. A tu plácnu tam vedle, jak tady je ten frame. A k tomu, jo. A tam bych dal třeba... A k enchantu můžeš dát jednu a tam se dá jenom čistě lapis. Jasně no. Už třeba tam můžou být ty... Jak se to jmenuje, ty enchantované věci. Hele, obsidian,
Dám taky k nedru, že? Obsidian, ten bych No. možná dal. Ale jo, dej ho k nedru. To je zbytečný, pro dělat A když tak jednu do té to. spodní, jo. Jasně. Do té A spodní když... jdou všechny věci, kromě tam toho červeného. Jo. A když tak potom, až to budeš mít tak... Když tak nahrovat, ukončíme teda ten díl. Aha. 50,5 minuty, tak. Tak udělali jsme to dneska celkem dost? No rozhodně. Celý sklad, ty jo. No. Postavil bych pak dal Nahoru? někam nahoru. Já počkám, až Standa doběhne a taky už je tady. Taky jo, tak my to teda pro dnešek ukončíme. Děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud to vás zapomeňte ohodnotit, rádi si vaše hodnocení přečteme. Co myslíš, byl to povedený díl? Jo, rozhodně. Tak jo, no a co se tam někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Čau.